Takže to není jedna kniha, ale šest knih tu mám rovnou. Mám tu šest knih. Mám tu Dunu pro vás. Kterou mám strašnou radost, že můžu vlastně ukázat. Protože vyšla konečně Duna pod nakladatelstvím, promiňte, Baronet v tomhle tom provedení. To jsou vlastně asi moje nejoblíbenější obálky. Takhle vychází paperback, vychází ve Spojených státech. Už jsem se lekl, spadla knížka. A vyšlo teďka vlastně šest dílů té uh, fantastické série Duna. Konečně v tom provedení. Pokud jste to neviděli, tak jsem strašně rád, že vám to ukazuju jako první, protože to vypadá úplně fenomenálně. Prostě takhle má Duna vypadat. Já jsem spokojený docela i s tou sazbou. Jako malý písmenka, ale jako číst se to docela dá. Mně to nevadí třeba. Jo, i to provedení toho paperbacku mi připadá fajn. Je to celý v lesku, klopy, vlastně vidíte tady ty obálky, něco o Franku Herbertovi, prostě úžasná, krásná, sběratelská věc. A kdo chce mít doma Dunu a nemá třeba všechny ty díly, tak tady podle mě jednoznačně to stojí za to. A já vlastně nejlíp znám ten první díl, ten znám na spaměť. Pak je tu uh, dvojka je spasitel, spasitel duny, trojka tady děti duny a tak dál a tak dál. No a pokud dunu náhodou neznáte, já vám ji jako lehce, rychle připomenu. Mohli jste vidět film, mohli jste vidět uh, různé. Seriálové adaptace, mohli jste číst komiks, který teď vychází taky pod značkou Phobos. a Duna je jedno z mých vůbec nejoblíbenějších děl v, ze světa sci-fi a minimálně první díl jako se dotýká e, geniality. A ty další díly mají e, různou tendenci, ale jako celek je to velmi zajímavá saga, e, velm, vás pořádek, jako nesnese srovnání a Duna je obrovským eposem, který se odehrává několik desítek tisíc let od naší současnosti ve, světě, ve feudálním světě, kde rody ovládají celé planety nebo planetární soustavy a je to příběh soupeření rodu Atreidů a Harkonenů o nadvládu nad planetou Arrakis, která se také říká Duna, která je jediným místem v celé galaxii, v celém známém vesmíru, kde se těží koření známé Melange, které to asi není nějaké velké tajemství, je důležité proto, aby mohli lidé cestovat vesmírem. smírem hlavní postavou je Paul Atreides, ve voda Atreides, a ten má zvláštní schopnost, která vlastně formuje a je základním stavebním skamenem celé té knihy, že dokáže vlastně vidět různé varianty reality, jejich tóny, barvy a všechny cesty, které vlastně jako mávnutí motýlých křídel, které může změnit celý svět, tak on vidí, co může způsobit a podle toho se rozhoduje, jak ovlivní nejen svůj život, ale vlastně život celého, celého vesmíru. Úžasná kniha s neopakovatelnými charaktery, je tam hodně politiky, je tam hodně skvělých nápadů, úžasný svět a doufám, že vás bude bavit, pokud jste to náhodou nečetli. Já mám moc rád teďka to nové filmové zpracování. Doporučuji audioknížky jednoznačně, ty jsou taky super. A pro fanoušky sci-fi je to asi povinnost. Je ja, opravdu to. Duna je to, co je pán prstenů pro fantazy, tak se snažila být e, Duna pro svět sci-fi a myslím si, že se jí to minimálně částečně povedlo. Takže Duna je za mě obří, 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 obří doporučení a tady máte krásný sběratelský je to prostě to celek, no, je to sběratelský, je to nádherná věc. A jak píšete, ten první díl jako dalece převyšuje ty další díly, ale nemohu říct, že by byly úplně špatné některé. Myslím si, že to jako je zábavné sledovat, kam se to může vyvinout. A pojďme dál. Právě jste sledovali s největší pravděpodobností nějaký výstřižek z mého livestreamu a pokud si přejete, aby vám neutekly žádná má nová videa nebo právě ty livestreamy nebo ještě lépe nové díly podcastu Rozletna, tak klikněte na sledovat tady na YouTube nebo mě najdete třeba na Spotify, kde je právě podcast Rozletna. Jmenuji se Adam Pícha a mějte se krásně. Čau.